Takže ahojte lidi, já jsem Sardinka a vítám vás u tohoto videa a jenom bych se chtěla mluvit, že mě neblbě vidět, ale to je teďka jedno. Určitě znáte youtuberku Lady Zika, je to moje nej, youtuberka. Je na prvním místě, asi se ptáte, kdo je na druhém a tak. Na druhém je šopálic Niko, na třetím terhyblice. A ticho, pšt. Takže, poslala jsem jí obrázky, prostě ty jsou jednorožci. To asi neuvidíte. A prostě hezké obrázky. Ona mi napsala. Já už jsem šílela, no. A já jsem ji napsala. Potom jsem mi dala like, poslala jsem ještě dvě hlasovky. Já jsem fakt o ní chtěla. No a včera jsi dobře to streamovala, jsem se na tebe dívala. Začátku to potom. Já jsem to viděla, jo. Když jsem to postěvala, nevím. Ale viděla jsem jako, že ten nejstream. A teď je ta největší, nejlepší to. Ona mi odepsala. Fakt, Asovka, dívejte. Takže ahoj, pozdravujem Sabinku do videa a prajme na jednorožcov. Ona když mi to poslala, tak já jsem prostě začala brečet, že prostě holka, která nemá ani nula odběratů, tak prostě to říkám, mám tě strašně ráda. Napsala jsem ti, děkujem, si moje nejlepší youtuber, poslala jsem ti další obrázky, prostě si moje nejlepší youtuberka a podle mě bys měl mít milion než Gogo, takže tak. A zatím teda čau. A ahoj, Ziko. Ahoj. Mám tě moc ráda. Ahoj na unicorn rainbow. To vždycky se smál kamátku. Ahoj na unicorn rainbow. A jinak já se teda loučím. Pozdravu Ziku a plujem za další videa. Jo, čau. Woo!